S vámi dopolední radiožurnál a teď také herec Petr Štěpánek je naším hostem. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Vy jste proslulí svojí profesionalitou i dochvilností. I tady v rozhlase jste byl v poměrně velkém předstihu, abyste stihl přečíst noviny. To patří k vašemu ránu přečíst ty noviny? Ne, to je jenom, že jsem čekal na vás, ale já jsem radši v tom předstihu, já nemám rád spěch jako takový. Hmm. Když jste ty noviny četl, není to spíše zneklidňující po Já vím, že vy máte rád adrenalin, ale přece jenom. No tak samozřejmě jsou tam věci, které radši přeskakuju, ale něco si tam najdu. <laughs> vy máte před divadelní premiérou ve studiu 2 se chystá divadelní podoba hororu Stevena Kinga Misery. Je to váš... Spíš vaš... thriller. thriller. Horor je trošku jiný. Tak thriller, no pravda, alespoň v té knižní podobě tam přece jenom teče i krev místy, ale je to váš první horor tohle? Pardon, thriller. No, tak já se musím přiznat, že asi ano. V této podobě a v tomto rozsahu je to poprvé. Režíruje vás Ondřej Sokol, koho uvidíme na scéně ještě. Uvidíte tam moji ženu, Zlatu Adamovskou, a pak dva kluky, který dělají takového šerifa. Ale přiznám se, že jsem se strašně těšil na tu spolupráci s Ondřejem, protože já mám, nebo my oba dva, to znamená i žena, máme rádi změnu. A takový to oživení mladou krví, to je strašně příjemné. Vy jste velmi zkušený herec. Máte-li pocit, že režisér to vidí? Nechci říct úplně špatně, ale prostě jinak, než to třeba vnímáte vy, poradíte mu, nebo to radši spolknete a necháte se Ne, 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 ne. Zkoušení je, jen si to rozeberte to slovo, zkoušet, hledáte. Je to dialog, je to a nejhorší by bylo, kdyby vás někdo nutil k něčemu, co je prostě absolutně vykloubený. A to, že teď spolupracujeme takhle, tak na tom pracujeme všichni. To je prostě týmová práce. To není diktát. Premiéra je 29. března, už je vyprodáno, což tedy ve Studio 2 bývá celkem zvykem prakticky u všeho, co tam je. Kdy jste začali zkoušet? My jsme začali zkoušet na konci ledna a přiznám se teda, že to celý Studio 2, jako ta atmosféra, jakým způsobem k vám přistupují, my si připadáme jako vlázních. Dobře, ale není ten čas na lázdění poměrně krátký. Na konci ledna začnete zkoušet, na konci března máte premiéru. To je takový standard, tenhle ten dvouměsíční šibeniční termín? Nebo... To, to je standard, ale do toho my ještě všichni pracujeme, takže ještě toho času je o trošku míň, a, ale jde o to, jak jste připraven a jakým způsobem pracujete. Když přijdete do té práce a začnete tam přemýšlet o tom, co tam budete dělat, to je už pozdě. Vy potřebujete ty čtyři hodiny využít. Takže si nosíte práci domů. <laughs> tu nosím i sem. <laughs> v podstatě mě to běží někde nahoře pořád. To každý, jako nechci urážet, ale neználek se ptá, co děláte přes den, když večer hrajete. To je prostě neustálá práce. Hledáte, snažíte se je, fabulovat, co by eventuálně mohlo být, takže je to neustálý. To Chodíte po ulicích a pracujete, je to pořád. E, jestli třeba najednou spontánně začnete odříkávat text, tak, stává tak se daleko ještě ne. nejsem. To už by trošku byla stařecká demence, i když už jsem staršího data. E, já teď nutně se musím vrátit ještě o mnoho let, desítek let zpátky k vašemu tatínkovi, fenomenálnímu herci Zdenku Štěpánkovi. E, bral vás jako malého kluka do divadla? Kdy to začalo? Kolik? no může? tak. Možná se budete divit, ale já tam bohužel chodil za trest. Za trest? Protože já byl velice živé dítě, tehdy se tomu říkalo grázlík. Dneska to má takový ty odborný názvy a musí brát prášky a chodit k psychiatrovi, psychologovi. U nás se to řešilo rukou nebo studenou vodou a ta moje máma, chudinka malá, když už nevěděla, co se mnou, tak vždycky řekla tátovi, prosím tě, vem ho do divadla. A já jsem tím pádem musel sedět, dejme tomu, tři metry nad zemí u osvětlovačů na takový úzký lávce, takže tam jsem se nemohl ani hnout. Takže já viděl, já nevím, Furianty 40krát, kupce Benátskýho 30 krát No ale prostě tam jsem nemohl provést vůbec nic, ale to samozřejmě mě neodradilo od toho divadla. Ale musíte si taky uvědomit, že já, já byl vlastně čtvrtý z rodiny, který šel k divadlu. Já to říkám záměrně, k divadlo. divadlu, protože to divadlo, to je prostě fenomén, to je něco nevýdaného. A to, že se i brácha, i já, že jsme dělali ty zkoušky vlastně po tajmu. Protože ono, na jednu stranu se řekne Štěpánek, ale on je to Damoklův meč. Když uděláte chybu, proč dělá ostudu, a když něco udělá dobře, tak ono se mu to dělá. Oni mu to někdo z rodiny udělal. Omyl, omyl. Jeviště je nejhorší místo na světě, když to řeknu v uvozovkách. Tam vám nepomůže ani svěcená voda. E, mimochodem na té lávce u osvětlovačů jste se dával sám, nebo jste tam někdy byl i s bratrem? <laughs> nebo ten Martin, ten to měl ne, Martin byl trošku jiný. Martin byl takový čtivý chlapec. Ten miloval Švejka a když četl Švejka, byl klid i 14 dní. <laughs> Víte, ono by se mohlo jednoznačně zdát, že když má někdo tatínka Zdenka Štěpánka, když bratr Martin byl hercem, ne vlastní sestra Jana je herečka a někomu komu šla za kmotra Olga Šimflugová za kmotru a kdo už při studiích hraje ochotnické divadlo, tak se prostě tím hercem stát musí, ale u vás to nebylo až tak jednoznačné, nebo bylo? Nebylo, tajné zkoušky? ne, ne, nebylo, ale ono, Samozřejmě žijete v tom prostředí, to znamená, na vás to nějakým způsobem působí takzvaně buzarem. To je, když já si vzpomenu, kolik gigantů české kultury se objevilo u nás doma, když jenom jako příklad drobnej, jednoho dne zazvonil někdo u nás na malé straně, já šel otevřít a tam se stoupila ze stříbrného plátna Adina Mandlová a byla tak nádherná, že já tam normálně stál, mě spadla ta čelist a začal jsem koktat. Takže, nebo když jsme seděli s Hugo Házem u oběda a najednou zjistíte, že čím větší ten člověk je, tím je skromnější. On neřve, já jsem umělec. To byl takový fajnový strejda. A teď si vente, že tohle vás nějakým způsobem formuje. A pak najednou zjistíte, že to divadlo, kdo k němu přičuch z té negativní stránky jako já, tak vás to musí pohltit. Vy jste ochotničil už na gymnáziu, vaším spolužákem byl Jaromír Hanzlík. Hráli jste divadlo spolu? No samozřejmě. A byla to klasika nebo nějaká vaše studentská avantgarda? Ne, v té době nebyla avantgarda, jako v tomto slova smyslu. Jinak teď vám musím prozradit, Jarda zrovna slavil teď, minulej týden, 70. Ne? Já to budu slavit v říjnu. A my jsme spolu hráli na Helichovce, to je gymnázium, a měli jsme pocit, že jsme na největším jevišti na světě. A mě, když tam potom pozvali na besedu, tak já měl pocit, že tam můžou Hrát akorát loutky, jak je to malinkatý. Ale hráli jsme prostě ten nejví, nejlepší a největší repertoár na světě. Vy jste zmínil takovou tajemnou větu, když jsme ty zkoušky dělali tajně. Vy jste, když jste šel z gymnázia na damu, tak jste neřekl doma, že jdete na damu? Mám máma jste tajně? o tom věděla, ale táto vy jsme to neřikali. A Proč? Nechtěl jste být připraven o od otce na zkoušky? Ne, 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 to v žádném případě. Víte, otec měl jednu vlastnost. On se dokázal podívat. On se dokázal podívat takovým způsobem, že to člověka zabolelo víc než rána. A já měl strach, že kdyby on se na mě tímto způsobem podíval, že to vzdám. A to, co v nás bylo, byl ten motor já sám. Já nechci, aby mě nikdo prostě spojoval s tím, že mě někdo pomohl. Já jsem si dokonce svýho času chtěl změnit jméno, Chtěl jsem si vzít matčino jméno za svobodna, aby mě nespojovali prostě s tím rodem. Nebral by to potom zpětně váš tatínek jako urážku? No, bohužel on zemřel v 68. roce, vlastně když já byl na začátku. Takže ta profesionalita tam ještě tak silná nebyla a já jsem se s ním třeba nikdy nepotkal na jevišti. Přestože to všechno bylo, jak říkáte, lidově řečeno na tajnačku, neměl váš tatínek potřebu vám občas uštědřovat nějaké profesní herecké rady, přestože vy jste rozhodně nějak nevykazoval zájem o to stát se hercem předtím? Vykazoval a dám vám jeden krásný příklad svého času jako bomba. Byl Romeo a Julie, kterou hrál Honza Tříska s V 63. Tomášo, a byla to Krejčova režie, a já na to strašně chtěl jít. A táta říkal, půjdeš na to, ale napřed si to přečteš. Mm -hmm. Takže už i on měl trošku možná jiný názor na to představení, ale prostě donutil mě, abych si to přečet. A to je strašně důležitý. Mm. Vy jste tedy nastoupil na domu, vystudoval jste ji a stal jste se potom nejmladším členem souboru Národního divadla, zůstal jste tam 20 let. Vy jste to možná naznačil, bylo to snadné už být mezi herci s tímto jménem nebo i v tom národní vám to někdo dával takzvaně sežrat? No tak byly velký rozdíly. Byli tam lidi, který prostě se měl rád a budu rád, budu je mít rád na smrti, který vám pomáhali, který vás svým způsobem vedli, protože když skončíte vysokou školu, teda divadelní, tak startujete ne na nule, ale na minus 100, protože všecko je jinak. Všecko je jinak i pedagogové, s kterými jsem se potkával na tom jevišti, najednou nemají čas se vám věnovat a dokonce někdy tam cítíte drobnou rivalitu, což je zbytečný, ale je to tak. Ale ta škola. Kterou jsem tam dostal, ta byla nejlepší, kterou jsem kdy mohl získat, protože stačilo se dobře dívat. Hmm. Vydržel jste tam asi 20 let, pak jste odešel. Proč jste odešel? Dá se říct, že i v takovém divadle člověk najednou může mít pocit, že je vyhořelý nebo že chce jít někam jinam. No, vyhořelý to v žádném případě. Proto jsem vlastně odešel, protože. Potřebujete nový impulzy a to, že se tam změnilo vedení a že najednou to divadlo šlo jiným směrem, odcházeli vynikající herci, protože nesouhlasili s tou filozofií, s tím dramaturgickým plánem toho divadla. A pak najednou se jednoho dne probudíte a řeknete, a proč bych tam byl já? a dáte výpověď a zjistíte, že vás nikdo nepřesvědčuje zůstání, že naopak řeknou tak dobře. Ale to byl nejlepší krok, který jsem zatím mohl udělat, protože dostáváte pořád něco nového. Setkáváte se s novýma lidma. Když jste v trvalým angažmá takovou dobu, tak už si všichni zvyknou na všechno a už se i obsazuje takzvané bosrsti A to, že odešli režiséři typu Macháček, Pleskot, kteří vás vedli, pedagogicky vedli, pořád dál a dál, tak si řeknete, já musím jít sám dál. Poslyšte, když se tak podívám do své vlastní paměti a nebudu teď listovat výčtem vašich rolí, samozřejmě nezapomenu na prince Jiříka ze Zlatovlásky, nezapomenu na ty charakterní kladné hrdiny, nezapomenu na stínadla, kde se s vámi ocitnu okamžitě. Hrál jste vůbec někdy nějaké záporáky? Já ji hrál tolik, že fakt já to nemám spočítaný, ale lidi vám dají punc. Já jsem se prostě stal princem a byť mě pomalu 70 let, prostě no to je náš Jiřík. A když jsem to hrál pořád v Národním divadle, že jo, ty milasy, tak jsem přišel za Vladimírem Hrážem a říká mu, Ládio prosím tě, jak dlouho si hrál ty milasy, ty s tím, jako že za dva roky bude klid. A on tak chvilku přemýšlel a říkal, no do si nepřišel ty. <laughs> Vás ale oslovili i jiné divadelní žánry, než, než je činohra. Vy jste propadl také muzikálům, přestože jste údajně říkal, že rozhodně zpívat nebudete, tak nakonec jste zpíval. Hrál jste Karla IV. v noci na Karlštejně, hrál jste ve Vestce. To hrajeme pořád. Hrajete pořád v Karlíně. Ano. Zvonokosy muzikál. Ano. Přesto... Nejlepší ale byli producenti. Ano, producenti. Bialystok a, a Blum. A Bialystok a Blum, což je kongeniální muzikál, ale já nikdy nebudu říkat, že jsem zpěvák, já jsem prostě zpívající herec. Ale to se přece v muzikálu očekává? No, v muzikálu některé ty árie jsou takové, že to musí mít doopravdy operním vzdělání. To já nemám, samozřejmě, ale. Je, je to přesně to, o čem jsme mluvili předtím. Já hledám pořád něco nového. Člověk nesmí ustrnout. Je to patrné vlastně z toho všeho, co děláte. Teď popomeňme vaše dobrodružství. Zavěšen na laně přejíždějící kanion, znášející se baloně mezi monumenty, kde si ve Spojených státech, anebo třeba zjíždění divoké vody. Ale vy opravdu hledáte důkaz toho, je třeba fenomén ordinace v Růžové zahradě. Zřejmě seriál nekonečný, ve kterém hrajete. Mimochodem, skončí to někdy? Jakmile se přestanou dívat diváci okamžitě. Ale zatím tomu zřejmě asi nic nenasvědčuje. Ne, ne, ne. Zatím je to opravdu zase další fenomén. Vy tam hrajete s vaší paní herečkou Zlatou Aramovskou. Nabízí se otázka, já to nemám na té časové ose úplně srovnané. Zda právě tahle seriálová ordinace byla tím místem, kde vy jste se úplně poznali, potkali. Asi jste se někdy potkávali na nějakých štacích, ale zdali tohle nebyl ten osudový moment vašich životů. Já to nebudu zastírat, ano. Takže Běla a Eduard potkávali se dříve, ale ordinace byla tím místem, kde nakonec své životy spojili. Vy jste, vy jste ale paní zlatu nepožádal o ruku v ordinaci, ale jak, jak si dosvědčuje nebo naznačuje duše dobrodruha. Údajně se to stalo si v Africe v Keni. Ano, máte pravdu. A to byl promyšlený tak nebo to tak nějak spontánně přišlo? Ne, to byl promyšlený tak, protože jsem chtěl zase něco extra. <laughs> Posloucháte radiožurnál. Na našeho hosta, herce Petra Štěpánka, chodí od vás velká spousta dotazů. Já teď jeden předešlo a pak se vrátím ještě s vámi do studia 2. Ten dotaz mě velmi zaujal a jsem zvědav, jak na něj vy odpovíte. E, dobrý den. Mám vždycky dilema, jak dlouho po divadelním představení tleskat. Poradil, poradil byste mi, ptá se Jarda z Ostravy. No tak Jardo, tleskejte, jak dlouho budete chtít a čím díl, tím to je pro nás hezčí. Tleskat se určitě bude i ve studiu dva na Stephena Kinga dílo, respektive na dílo podle románu Steve'na Kinga, Thrilleru Misery, který má premiéru 29. 29. března. Vy tam hrajete s vaší paní, vy tam hrajete spisovatele, který se dostane do spáru své faninky, je to tak. Takže je to hlavní i... téma Stalking. Stalking, ano, je to hlavní téma Stalking a je to mistrovsky doopravdy napsaný a je to skvěle přeložený. Hmm. Takže ty dialogy se Krásně říkají, a je to opravdu materiál, který stojí za to, takže já vám říkám, já bych na to šel. <laughs> <laughs> Můžete alespoň naznačit, o čem to je? Tak knižní podobu nebo filmovou možná posluchači znají. Řekněte, co uznáte za vhodné. Vrach je zahradník ano. země, nedostane. Ne, to nechci. To ne. já nechci, ale je to prostě, do jakých spárů se může člověk, který s tím nemá vůbec nic společného, hmm. setkají se dva lidi, úplně, absolutně cizí a co všecko se může během já nevím, dvou hodin odehrát. to znamená, že si budete asi ubližovat. Jaké to je, když si na jevišti na pódiu ubližují manžele? No, já to musím brát jako profesionál, protože v osobním životě bych na sebe nenechal šánout, protože jsem byl dost chlapec velmi rychlej, ale tady to musím všechno vydržet. Hmm. A je toho moc teda. Říkali jsme už předtím, naznačili jste, že vlastně práci si nosíte domů, protože ji vlastně máte v hlavě stále. Děláte si v případě, že hrajete s paní Zlatou nějakou roli v nějaké hře doma osobní zkoušky, nebo to prostě necháváte na to dělat? To je obrovská výhoda, děkuji za tu otázku, protože máme možnost i mimo si třeba něco takzvaně zopakovat ten text. Samozřejmě to ne ohledně toho aranžma a celého toho děje, ale čistě, aby jsme se líp učili ten text. Takže to využíváme rádi. Oba dva. A teď jiná herecká situace z hereckého manželství. Každý hrajete také zvlášť? Chodíte se na sebe dívat? No samozřejmě. A jsme velmi kritičtí, protože od koho jiného byste neměl slyšet pravdu než od toho nejbližšího. A to je, to vás taky nějakým způsobem formuje, nakopne. Zjistíte, co jste udělal eventuálně špatně. A nebo to musíte obhájit. Hmm. My jsme tady zmínili ty vaše kladné role. Sám jste kontroval, že nebyly vždycky jenom kladné role. Ale umíte se rozčílit? Umíte být zlý? Dovedu a moc. Nepřejte si to. Aha. A ten stalking, o kterém jsme mluvili teď v souvislosti s hrou Mizery ve studiu 2, hercům a slavným lidem se to stává. Zažil jste někdy něco podobného na vlastní kůži? Mimo jeviště. Zažil, ale je to takový drobný pohlazení. Je to, k, tomu, k té naší profesi to patří, protože vy vlastně Těm lidem lezete až do, tý, do toho obýváku nebo do ložnice a oni si myslí, že jste jejich. Není to pravda. Pojďme teď zabrousit do nehereckých vod, konkrétně třeba do vod řeky Colorado, kterou jste cížděl na lodi. Pojďme se podívat také na to, jak vypadá cesta v Panamě zavěšená na kladce, projíždějící nad korunami stromů, anebo třeba také vznášet se balónem mezi ony známé skály, které většina z nás zná jenom z amerických. Westernu. To jste byl vždycky takový dobrodruh, nebo to prostě v nějakém okamžiku přijde a člověk začne dělat takovéhle střeštěné až možná nebezpečné věci? Ne, já byl vždycky takovej, akorát jsem neměl možnost se do toho Utahu třeba dostat, takže jsem to dělal tady. Hmm. Takže člověk jako, když si vezmu, já nevím, jízdu na koni nebo tyhle ty věci, tak prostě člověk má žít a nesedět doma. A to je bohužel dneska u těch dětí, je to prostě tragedie, že oni nemají v sobě to, co jsme měli my, že vlastně teď, když je takový mráz, tak by hledal hned let, měl svoje šlajvky a už to někde tam mydlil. Mimochodem vaše milovaná šumava Lipno už zamrzlo, kdybyste chtěl, ale... <laughs> dneska jsem to viděl. <laughs> Zbývají vám vůbec krom dovolení, během kterých které cestujete nějaké chvíle volna na další záliby? Vy jste byl nebo stále ještě jste vášní myslivcem? Vášnivý myslivec jsem, ale spíš teoretik protože fakt toho času je strašně málo. Hmm. A to, kdy se dostanu do té přírody, je tak sporadický, že doopravdy hmm. je mě to líto, protože mě ta příroda nabíjí. Jako já neobjímám stromy, to mě ani nenapadne, ale stačí jít lesem a snažit se jít tak, abyste šel absolutně v klidu. My třeba jsme byli vychovaní jako děti, že když jsme šli s rodinou na houby, tak se vytvořila rojnice, ale kdo by se ozval, kdo by zakřičel, tak by dostal facku. <laughs> Píše nám Pavel, já mladiství s prakticky nulovým citem k herectví, ale vy máte tak úžasný hlas, že to prostě nejde neposlouchat. Nacvičujete si to nějak? Jak se staráte o hlas? Co hlasová hygiena? No tak hlasová hygiena určitá je, ale to je dispozice prostě od přírody. To se nedá naučit. Já fakt jako nemůžu vám dát recept. To Prostě musíte se snažit mluvit, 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 mluvit a možná k něčemu dospět. Dar hlasuje něco, co si rozhlasový moderátor samozřejmě přeje, co buď má, protože to se taky nedá úplně nacvičit něco, ano, ale ta barva je prostě daná. Neměl jste někdy chuť sedět za tím mikrofonem, za kterým tady sedím já a klást otázky? No, některým lidem bych to udělal velice rád. <laughs> Můžeme to klidně udělat, teď jenom do vzduchu. Koho byste se rád? Něco? No, nějakýho politika. Dobře. Třeba bych se začal ptát na to, jak doopravdy pracují na dálnicích. jenom pojďme ještě k tomu moderování, protože vy jste moderátorskou zkušenost nějakou přece jenom za sebou určitě měl. Dočetl jsem se, že jste uváděl vystoupení ústřední hudby Československé lidové armády. Ano, to máte Z... naprosto upravdu. Vzpomínáte si na to ještě? Ano, samozřejmě, protože tam, co je dneska ten obrovský obchodní dům Palladium, tak tam, byl, tam byly kasárna a tam já jsem byl dokonce velitelem, velitelem těch zá, záklaďáků, protože my jsme museli během studií na Damu, jsme měli takzvaně vojenskou přípravu, takže já jsem velitel praporního obvaziště, tak jsme vlastně vycházeli z té vojny, teda z té fakulty a s tím, že si mě odtahla ústřední urba Československé lidové armády. A já konferoval. A bylo to nádherný. A, a byl tam vůbec nějaký prostor na nějakou moderátorskou kreativitu? nebo? to, to Ne, já jsem musel tu a tam to. seřvat nějaký vojáky, kteří nás poslouchali jako v ledišti, ale jinak mě to obrovsky bavilo. Protože já jsem do té doby jsem třeba neměl vůbec vztah k dechovce. A tohle je celý vlastně založený na dechu a podobně. No a klobouk dolů před těma muzikantama. Lenka, opět se vracíme ke Zlatovlásce. Nejde to vynechat. Jak vzpomínáte na natáčení Zlatovlásky? Je to moje oblíbená pohádka. Jsem téměř o dvě generace mladší, ale pořád vás považuji za fešáka a velkého sympaťáka. Děkuji moc krát, ale já na to vzpomínám jako na každou jinou práci, protože my jsme nikdo netušili, že to bude kultovní pohádka. A to, že napsal Angelo Michajlov skvělou muziku a ty písničky to povýšili, trošku jako noc na Karlštejně s Karlem Svobodou, tak to je jenom plus. Hmm. Krásný další dotaz. Pozdravuju ze zamrzlého pohraničí. Tatínka pana Štěpánka jsem kdysi pozdravil v hospodě u pštrosů. A dosud je to pro mě zážitek. Moc si ho vážím a k mým často poslouchaným deskám patří i jeho starý zákon. Ten četl ve viole. Jak vy, pane Štěpánku, vzpomínáte na tuhle scénu? Není vám líto, že se z ikonické poetické vinárny dopracovala k běžné zájezdové scéně? No, já si myslím, že ta Viola má pořád svůj určitý vysoký kredit. A to, abych vzpomínal teda na to, na starý zákon otce, to bylo geniální. Hmm. A to, že hospůdka u tří pštrosu byla vlastně naší rodinou hospůdkou, protože jsme bydleli o 20 metrů dál a tam jsem chodíval prostě se čbánkem pro pivo, tak to jsou vzpomínky na malou stranu, která tehdy ještě byla nerudovská. Dneska je to bohužel skanzen. Chodí spousta dotazů i pozdravu a poděkování za to, co děláte. Jeden jsem si nechal na závěr a my opět skončíme u Zlatovlásky, nezlobte se. Jiří nám píše, už jste někdy opravdu ochutnal hadí maso? Víte, že ne. Další výzva. Můžu to zkusit. Prý je to dobrý. <laughs> Herec Petr Štěpánek byl naším hostem. Děkujeme, přejeme, přejeme hodně úspěchu a těšíme se někdy na slyšení. A já vám přeju všechno nejlepší a zůstaňte radši doma, je strašná zima. A po divadelním představení tleskejme, jak dlouho to půjde. Na ano, schledanou. a přijďte do na Studiu 2. <laughs> Naschledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.